přichází čas na vzpomínky. A tihle lidé je žili. Zmrzí mě. Dvě rodiny. Jejich společný příběh začal někdy v roce 64. Mami! Babička už zase sedí na kufrech. Stěhuju se. Jejich přátelé i nepřátelé. Co jsou druh, ty nemáš radost? Jejich lásky. Doba jim servírovala mnohá překvapení. Pořád čekám, že se něco stane. Velká podzimní premiéra s řadou českých herců. Původní retroseriál Vyprávěj. Uvidíte od 31. srpna na Jedničce. Tento pořad budete sledovat v moderním formátu 16:9.